krásné, středeční, v tomto sále o něco méně teplé, odpoledne či podvečer, chcete-li. Vítáme vás na pátém finálovém soutěžním večeru, dnes již tradiční pěvecké soutěže jednotlivců pro žáky základních škol a studenty nižších stupňů gymnázia v Otrokovicích. Vítáme vás na soutěži, která se jmenuje Otrokovice mají talent a neb. Hledá se otrokovický goťák. Tuto soutěž pořádá, jak již říkal Dalibor, pátým rokem odbor školství a kultury města Otrokovice ve spolupráci s Otrokovickou besedou. Ze celých předešlých ročníků se tu sešlo na 50 talentovaných dětí, které postoupily až sem ze školních kol. Ano, tak to byla nová vycházející moderátorská hvězda, nebo stále je, zástupce městského parlamentu dětí Katka Nekorancová. A než budeme s kolegyní pokračovat, rád bych pozval na pódium někoho, kdo je zástupcem našeho města, protože město Otrokovice drží svou ochrannou ruku na tomto soutěži a nad spoustou dalších soutěží pro děti a mládež. A tím zástupcem je pro dnešní večer mluvčí města Otrokovice paní Romana Stehlíková. Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové, milí soutěžící. Vítám vás u nás v Otrokovicích a vítám vás zejména jménem města, vedení města Otrokovice, ale bohužel všichni členové rady v čele s panem starostou a místostarostou města v tuto chvíli jednají a mají radu města, takže se nemohou zúčastnit a já je tímto omlouvám. Je až s podivem, že pěvecké soutěže jsou stále na vzestupu a stále se těší divácké oblibě. A z těchto soutěží obvykle vychází vítězové, to je pochopitelné, ale objevují i nové talenty. A proto i my v Otrokovicích chceme podpořit a dlouhodobě podporujeme nejen těmito soutěžemi a podobnými, ale také finančními prostředky nové talenty. A já věřím, že i dneska, kromě vítězů, těch talentů tady uvidíme celou řadu. Já bych chtěla soutěžícím popřát, aby měli pevné nervy, aby neměli trému, aby se jim na jevišti zpívalo dobře, aby byli uvolnění. A vám přeju, abyste si užili dnešní večer a abyste si odnesli krásný kulturní zážitek. Děkuji. To bylo hezky řečeno. Ino, tisková mluvčí. Asi nezapře. Tento ročník je v jistém smyslu něčím výjimečný. Ne tím, že je tak trošku jubilejní pátý, ale také tím, že jsme porotu obohatili o nového člena. Přímo jsme ho pasovali do role předsedy poroty. Tím členem není nikdo jiný než dlouholetý producent, muzikant, známá zlínská osobnost v hudebních jiných kruzích, pan Luděk Malár. Je producentem festivalu, který dříve nesl název Zlín Talent a nyní se jmenuje Czech Talent a tento festival už objevil spoustu nových, dnes již známých tváří a jmen. Tak schválně, Katko, zkus nějaké vyjmenovat, určitě je znáš ty finalisty. Co? No já znám jenom jednoho a to je Tomáš Klus a dál opravdu nevím. Aha, jsi nepřipravila. Nevadí, my to nějak zvládneme. Já to udělám takhle. Lučku, pojď s námi na pódiu a řekni prosím tě Katce, vůbec, jak tě vůbec napadlo převzít Czech Talent a hlavně, které ty hvězdy si, jak se říká, vyplodil, vyprodukoval tedy? Dobrý večer. Tak já musím prozradit, že úplně první festival Zlín Talent se konal v roce 96 a moderátor toho večera, finálového večera, byl Dalibor. Takže je to 22 let, co stál na Městském divadle ve Zlíně a zahajovali jsme první ročník Zlín Talentu. Tehda vyhrál pěveckou soutěž chlapců, vyhrál Petr Bende a Daša.
Takže oba dva do dneška se tím živí a jsou úspěšní a stali se z nich hvězdy a jsou velmi dobří. A pak následovala spousta jiných, kteří chvilku zazářili a řekl bych takových 30 z nich se živí muzikou dneska v muzikálech v Praze, ať je to Markéta Pouličková nebo Markéta Pešková, Koběrský Jirka, je jich spousta, to bych si musel na to podívat, ale když se podíváte na stránky Czech Talentu, tak tam ty jména najdete, jich spousta, kteří se opravdu chytili v té muzice. Jak jsem začal dělat Czech Talent nebo Zlín Talent? Vzniklo to tím, že když jsem byl malý, tak jsem strašně miloval festival Intertalent, který vozil do Zlína hvězdy, které normálně tady nebyly k vidění a mohli jsme je vidět třeba jenom na E-Dry, nebo slyšet na E-Dry, nebo vidět na ORF 1 na rakouské televizi. A tady zpívali zpěvačky jako Precious Virgin, Suzy Quattro a spousta dalších, Gilbert Bécaud. Já bych jenom pro třeba mladší, aby věděli, co to je E-Dry, to byly rozhlasové stanice. Jako to. Funguje do dnes, poslouchám. A bylo mi líto, že tahle soutěž vlastně skončila, díky ní taky přivedla na svět spoustu talentů, jak to byl Jirka Kohl, Jitka Molavcová, Lenka Filipová. A ta soutěž skončila v roce 89, vlastně nástupem po revoluci už nikdo neměl zájem to dělat. A ten střední proud, ta populární hudba vlastně po revoluci jako šla do útlumu, protože najednou se vynořily alternativní scény a všichni, kdo byli v té době jakože zatracováni, tak se snažili dostat nahoru, ale přeci jenom ten pop se vrátil a ty lidi ten střední proud milují a chodí na to a líbí se jim to. Tak jsem dostal nápad znovu to uskutečnit takový festival ve Zlíně a začal jsem vlastně dělat Zlín Talent, protože Intertalent byl chráněná značka Praho koncertu. No a tak vlastně 22 let bojujeme a děláme festival. Samozřejmě nástupem soutěže Superstar a hledáme talenty a všechno se trošku, ten zájem těch médií, jsme šli do pozadí, protože ze začátku nás vysílala Česká televize, přímým přenosem Český rozhlas, no a postupem to upadalo ten zájem, ale vydrželi jsme, Superstar už se nevysílala a my jsme tady stále, takže 22 let pořád bojujeme. A já bych chtěl popřát dneska těm soutěžícím, ne to, že tady soutěžíte, to není vůbec důležité. Ani jak se umístíte, není důležité, protože to je nějaký momentální stav náš tady po roce, jestli někomu dáme víc bodů nebo míň. Vůbec to nemá na nic vliv. Důležité je, abyste zaspívali od srdce, aby vás to bavilo, abyste vy byli spokojeni sami se sebou a dali těm lidem z toho srdíčka tu muziku. A když budete dobří a budete na sobě pracovat, tak vždycky uspějete. Nemusíte být hvězdy, dneska máte šanci, dneska funguje YouTube a internet a když uděláte něco dobrého, tak se z vás můžou stát hvězdy přes noc, tak jak třeba ze Slzy a ze spoustu jiných, kam vám stále a podobně. Takže držím palce, hoďte za hlavu veškerou trému, nejde o tu soutěž a důležité je to, že se můžete předvést a že si můžete zaspívat před spoustou lidí a předvést, co umíte, takže zlomte vás. Tak já děkuji zkušenému producentu a také zkušenému organizátorovi dalších akcí ve Zlíně Luďkovi Malárovi za úvodní už odbornou tedy stať nebo proslov k soutěžícím. A teď tedy představíme ještě celou zbývající porotu. Jsou zde zástupci základních škol, kteří zde mají děti, ne tedy oni přímo, ale jejich školy. A je tady zástupce základní umělecké školy a také gymnázia. Tak, pojďme na to. Základní škola Trávníky Otrokovice. Je tu paní učitelka Šárka Šlichcová. Ne, paní učitelka, také vedoucí místního pěveckého sboru této školy tedy. Základní škola Tomáše Garrigua Masaryka. Je tu paní družinářka a paní učitelka Petra Hoferková. Základní škola Mánesova Otrokovice. Je tu taktéž paní učitelka Andrea Dohnalová. A rovněž
Stejně jako vedle sedící Šárka Švejcová je vedoucí, dlouholetou, tedy a trpělivou vedoucí pěveckou sboru Studánka. Pak tu máme základní uměleckou školu Trkovice. Je to paní učitelka Pavlína Králíková. Ne. Ne? Já jsem to přeskočil, to byl taky test pozornosti, víš? Takže znovu, základní umělecká škola Otrokovice. Je tu výborná kantorka a zpěvačka Jana Lukášová. Pavlí, o to nebylo úmyslně samozřejmě, to tady špatné osvětlení. Gymnázium Otrokovice. Je tu paní učitelka Pavlína Králíková. A další novinkou v porotě sedí mladý noh, kterým je... Petr Hartmann. A to je kdo? Je to žák ze 7. třídy a chodí do parlamentu. Do Prahy jako jo? Do parlamentu. Do jakého parlamentu, prosím? Tady v Otrokovicích je... jsou obvykle na školách školní parlamenty, a je potom městský parlament, kde se schází jednou za měsíc a řeší se tu různé akce, jako třeba Uklidme Česko a tak. Já, víš, to pro nás dříve narozené, my jsme parlamenty neměli ve škole tedy. Na žádné škole, na které jsem chodil, zažil jsem jiné tedy kroužky, ale parlamenty to nebyly. Tak, představili jsme porotu, popřáli jsme vám příjemnou zábavu, ale musíme představit ještě jednoho velmi důležitého člena, který se s touto soutěží úzce, ale velmi úzce souvisí, právě vychází ze stínu, je to Pavel Jordán. Který po mnoho let velmi neunavně obchází, nebo objíždí v některých případech školy. Obchází. Ty nemáš ještě, jo, auto. Aha, takže obchází místní školy a se všemi talentovanými dětmi pilně trénuje a pak je nějakým způsobem posune až do finále. Tak dosti řečí, koho máme na prvním místě? Nebo respektive, kdo si vylosoval první místo v soutěži? Je to Sára Šímová a bude zpívat Most přes minulost od Lucie Bílé. Navštěvuje 7. ročník na Zešu Trávníky, jejich 12 let. Ke zpěvu jí přivedla rodina, hlavně mamka, babička a teta. Mnohem raději zpívá, než uklízí a chodí do školy. Mezi jiné záliby patří jízda na koni a cvičení aerobiku. Budoucnu se chce stát vojákem. A na koťákovi, A nebo vojandou třeba. Co? Vojákem, dobře, nebudem to. A na koťákovi je to poprvé. Ano. A já to zopakuji. Sára Šímová, Most přes minulost. Musím ti lhát, přijde-li můj.
proč nesmím se ptát, když tě stoupám, anebo už je to pát. Čeká mě podivný most přes minulost. Proč nesmím se ptát, Sára Šimová, Most přes minulost, za to jí moc děkujem. A jako další je tu? Další. To byla předávka. Další v pořadí bude Berunka Hejčová, ale ještě předtím bych chtěl podotknout nebo připomenout, že jako v loňském roce, tak i letos, máte vy všichni tady v sále možnost zasáhnout do ocenění soutěžících. Ne tedy, že byste zasáhli do hodnocení poroty, to samozřejmě nejde, porota hodnotí sama za sebe, je jich 7, lichý počet, každý dává body od 1 do 10 a pak se ty body sečtou a ten, kdo bude mít největší počet, ten zvítězí. Samozřejmě, ale vy můžete určit cenu diváka. Jakmile všichni soutěžící odspívají 1 až 10, dostanete speciálně označené lístečky a tady do těch džbánků po vaší pravici budete moci hodit lísteček svému favoritovi. A buď tedy podpoříte někoho z prvních tří míst, nebo určíte úplně zvláštní kategorii cenu diváka. Tak, teď už k té Veronice. Má 12 let, chodí do školy TG Motrkovice, do 7. třídy, má spoustu zájmů. 6 let chodí do houslí, hraje v cymbálové muzice, ve volných chvílích jezdí na kolečkových bruslích nebo na kole a v zimě lyžuje. Chodí do zpěvu a moderních tanců na základní umělecké škole. A taky do výtvarky na Zušce a kromě toho má ráda modelování s hlíny. Na soutěži Otrokovický koťák je poprvé Veronika Hejčová a písnička, kterou mnozí uslyší poprvé, Proč mě nikdo nemá rád? Z úplně prastaré pohádky Popelka, kde zpívala Eva Hrušková. Veronika Hejčová. Hejčová a krásná, nádherná píseň Proč mě nikdo nemá rád, ale ono má ještě nějaký jiný název, že? Hodně sažitý. Přestalo se slunce smát. Děkujeme Základní umělecké škole Otrokovice. Tak, kdo si vylosoval třetí soutěžní místo? A
to je Eliška Hrnčiříková a bude zpívat písničku Dobrodružství s Bohem Panem od Marty Kubišové. Navštěvuje 7. ročník Nezoše Trávníky a její 13 let. Vyspěvuje ji od malička podporuje mamka s babičkou. Chtěla by se zpěvu věnovat v budoucnu na profesionální úrovni, být zpěvačkou a zpívat na koncerty. Hudbu má moc ráda, jelikož ji uklidňuje a působí na ní relaxačně. Mimo zpívání se ráda věnuje svým zvířátkům. Na soutěži je tady zde už po druhé. Já bych možná ještě řekl, že písnička Dobrodružství s Bohem Panem, kterou proslavila u nás Marta Kubišová, je samozřejmě stará prastará irská píseň, velmi známá a zazněla také loni na této soutěži. To znamená, že je to opravdu velmi silná píseň. Evergreen. Eliška Hrnčiříková, Dobrodružství s Bohem Panem. Dobrodružství s Bohem Panem. A kdo si vylosoval čtvrté pořadí? No je to další Eliška, tentokrát Eliška Rieslerová, která si vybrala skladbu od americké kapely Green Day, 21 Guns. Pochází ze Žlutav, navštěvuje základní školu Mánesova, 8. B, hraje 7 let na housle, zpívá v cymbálovce již na 5 let a věnuje se také sportu. Myslím, že hlavně orientačnímu běhu. A z Loňska tedy víme, možná, že to přetrvává, velkou láskou je Harry Potter. Jo, a poměrně dobře se priučí. Na soutěži je po druhé Eliška Rieslerová, 21 Guns.
Byla Eliška Rieslerová a písnička od kapely Green Day. Líbí se mi, že si soutěžící vybírají velmi různorodé písně od starých, známých, lidových až po nové, téměř punkové, když úpravě Pavla Jordána tato píseň měla k punku hodně daleko. A což nevadí samozřejmě. Jsme na Otrokovickém Koťákovi. Koho máme na pátém postupovém místě? Je to Filip Stupka a co bude zpívat? For? On neví, jak se to vyspovuje. Englishman in New York. Filip naštěvuje 7. ročník na Zešit Rávníky. Zpěvu se věnuje celý život. Začal zpívat v cymbálovce při Zuš Otrokovice. Poté naštěvoval pěvecký sbor Kantika ve Zlíně. Zpívá si všude. Mimo zpěv stíhá jezdit na kole, hraje na klarinet, čte a rád chodí do přírody. V loňském roce se umístil v Koťákovi na krásném druhém místě. No já musím Filipa pochválit už dopředu, protože je vlastně jediným mužským zástupcem, nepočítám je vítěze a finalisty, kteří jste vystoupili jako hosté, takže Filip mezi 9 dívkami a ženami zaspívá píseň, velmi známou píseň od britského zpěváka, skladatele Stinga, Englishman in New York. Možná víte, možná ne, ta píseň byla věnována slavnému britskému neskokanovi na lyžích, který se proslavil jen tak nejkratším skokem v dějinách a také tím, že se dostal do všech světových novin jako zácná celebrita. Englishman in New York, Filip Stupka.
city, my dear. I like my toes down on one side, and you can hear it in my accent when I talk. I'm an Englishman in New York. See me walking down Fifth Avenue, walking King here at my side. I take it everywhere I walk. I'm an Englishman in New York. Oh, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Oh, I'm an alien. I'm a legal alien. He's the hero of the day. It takes a man to suffer ignorance and smile. Be yourself, no matter what they say. Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. Takes more than combat gear to make a man. Takes more than license for a gun. Going for your enemies, avoid them when you can. A gentleman will walk but never run. Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Nehorázný, neohrožený, Filip Stupka, Englishman in New York, stejně jako Eagle Alien na skokanském můstku. Když se bavíme o otrokovickém goťákovi nebo o soutěži Otrokovice mají talent, tak bychom asi měli zmínit také předchozí výherce. Tak jestli pak víš, kdo zvítězil v prvním ročníku? Pokud se nemýlím, tak to byl Dominik Gábor. Správně, je tady Dominik někde? Není tady Dominik, takže ho nemůžeme pozdravit spolu. V druhém ročníku? Tak to byla Valča Solařová. Vidíš si, studovala si na YouTube. Ano, taková Valča Solařová, která také je velkou sportovkyní v Otrokovicí. Třetí ročník ovládl? Martin Lapčík. Martin by tu měl být. Martin, jsi tu? Je tu Martin Lapčík? Pojď se nám ukázat, ano, Martin, ty jsi nějak povíval s tím, že? S těmi matou s tím ukulelec tady. Prosím tě, můžu jednu otázku? Martin, můžu jednu otázku? Jak tě poznamenal otrokovický goťák? Všichni si myslí, že ukulele je všechno, co dělám asi, nebo já nevím. Ale jako jinak, byl to fajn zážitek. No a rozvíjíš to nějak dál, jako jezdíš někde po štacích, nebo co? To ne, škoda. No to je ale škoda. Nejezdím. Zpíváš aspoň třeba doma nebo dětem někde? Tak jako zpívám si pořád, ale... Teďka se. Neříkej ale, zpívám si pořád. Martin Lapčík. Dobře si něco musel udělat. No a loňský vítězem byl kdo? Petr Vojtášek. Petr Vojtášek! A Petr Vojtášek vám zaspívá dvě krátké skladby od svého oblíbence Eda Sheerana. Jestem odrekam,
neboj. Takže první písnička se jmenuje Shape of You. The bar is where I go. Me and my friends at the table, drink shots, drink fast, then we talk slow. Come over and start a conversation, we just me and trust me, I'll give you the chance. Now to my head, stop, pull the wine on the jukebox, then we start to dance. Sing like, girl, no, I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my wrist, put the body on me. Come now, follow my lead. Oh, I'm in love with the shape of you. You should pull like a magnet too. But my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you got in my room. Now my bed sheets smell like you. Baby, you're discovering something brand new. I'm in love with your body. Oh, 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 oh. I'm in love with your body. Oh, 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 oh. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of one weekend. Right, the story begin. Going out on our first day. You and me are 50, so go all you can eat. Fill up a bag and I feel like a play. With you for hours and hours about the sweetener sour. Now your family is doing okay. But even getting a taxi, it's in the backseat. But the band make the radio play. I'm singing like you. No, I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my wrist, put the body on me. Come now, follow my lead. Good, come now, follow my lead. Ooh, ooh, ooh. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet too. But my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. Now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Oh, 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 oh. I'm in love with your body. Oh, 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 oh. I'm in love with your body. Oh, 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 oh. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Další písnička se jmenuje Supermarket Flowers, taky další jenom ze stejného albumu. To the supermarket flowers from the windowsill, to the day or tea from the cup. Picked up the photo album that you had made. Memories of love that's been love. Do they get well soon, garden stuffed animal? Put the old ginger beer down the sink. Dad always stormy, don't you cry when you're down. Mom does a tea every time that I blink. Oh, I'm in grief, it's a tearing me up. But I know her heart's focused
heart it's been love. So I sing hallelujah. You were an angel in the shape of my mom. When I fell down, you'd be there holding me up. Spread your wings as you go. When the God takes you back, you'll say hallelujah. And put his hand on my cheek, wipe the tear from the side of my face. Oh, I'm in peace, it's a tearing me up, but I know her heart is broken, so hard it's been love. So I sing hallelujah. You were an angel in the shape of my mom. When I fell down, you'd be there holding me up. Spread your wings as you go. When the God takes you back, you'll say hallelujah, you're home. Petr Vojtášek, loňský otrokovický voďák. Ještě chtěl něco říct? Takže vypojuješ. Vypojuje, jo. A také houslista, kytarista, ukulelista. A často tady vystupuje, jsem ho tady viděl několikrát na pódiu, na různých akademiích, a to je dobře. Ale my pokračujeme dále soutěží, máme tady druhý soutěžní blok a vylosované šesté místo. Je to Anna Janotová a bude zpívat Vzjeď tě mám od Kristýny. Bydlí v Otrokovicích, má 12 let. Chodí na zešitek GYMU v Otrokovicích do 7. třídy. Navíc sportuje jako spousta jiných pěveckých talentů. Třetím rokem chodí do veslování a moc jí to baví. Má dva mladší sourozence a je tu v soutěži poprvé. Anička Janotová, ano. Mně se líbí, jak to říkáš. Zešitek GYMU, jak to... Zešitek GYMU, Anička Janotová. Kristýna v originále. Máš ráda Kristýnu? Ale jo. Počkej, ale jo, to znamená, že to je tak half od half, neboli 50 na 50. Koho máš vlastně ráda, Katko? Jako z muziky, z kapel, nebo zpěvaček, interpretů, souborů, symfonických orchestrů? Co máš nejradši? No já jako hlavního zpěváka takhle nemám, ale ráda poslouchám hlavně ty české písničky, kterým rozumím. A jinak tak. Počkej, anglickým rozumíš?
přece jenom jsem v 6. třídě. No co? YouTube a chytrý telefon. To je sama angličtina přece, ne? No tak skoro. Ne, se nebudu tě trápit. Na 7. místě v této soutěži bude o vaši přízeň bojovat Hanička Kozlová s písničkou Lásko má já stůňu. Jistě všichni víte, že tato skladba pochází ze slavného filmu Noc na Karlštejně a zpívala ji Helena Vondráčková. Hanča chodí na základní školu TGM od Trkovice, Tomáše Garrigua Masaryka samozřejmě, je 12letá, chodí do 7. třídy, jejím velkým koníčkem je solový zpěv, jak jinak, kterému se věnuje již 3 roky, ale svůj čas dělí ještě mezi moderní a scénický tanec, kterému se věnuje přibližně stejnou dobu, například včera tančila tady na náměstí na Sush Open. Dále ráda a velmi dobře lyžuje, což mohu potvrdit, a jezdí na kole. Na této soutěži je po druhé Hana Kozlová, Lásko má já stůňu. Já, ač mám spánek beze sní, mě včera sen se zdál, i když dávno nejsem s ním, mě navštívil sám král, řekl, se mi, jak vzadu soutěžící nejen pozbuzují, tleskají a dodávají další energii, ale jak si zpívají ty písničky spolu, to byste měli být na chvíli vzadu, jak to tam žije. A to je podle mě dobře. 8. místo nebo 8. pořadí si vylosovala Natálie Zaoralová. A co zaspívá? Bude to píseň Can't Help Falling in Love, která je vlastně známa už od dob Elvise Presleyho, ale Natálka si vybrala verzi, živou verzi, velice úžasnou verzi od kapely 21 Pilots. Chodí na základní školu Mánesova do 9. třídy. Zpívá víc než 8 let. Mimo jiné v kostelním sboru. A také se věnuje sportu. Hraje florbal. Na soutěži je po druhé. Natálka Zaoralová, Can't Help Falling in Love. Oh,
na tomto pódiu v soutěži Otrokovice mají talent. Nejstarší účastnice tedy dnešního večera, když to je strašně relativní, nejstarší účastnice, Martina Ondrušková, 16 let, Bílovice včelary, chodí do kvarty na gymnáziu v Otrokovicích, baví zpěv, 14 let, tancuje ve folklorním souboru Botík v Březolupech od 2 let, paráda. Ráda fotí a maluje, své fotografie již zveřejnila na několika fotografických výstavách. Moc jí baví matematika ve své třídě. Úžasný. Není tam překvapné. V loni se umístila na třetím místě s písní od zpěvačky Zas. A dnes bude Zas zpívat skladbu On Ira od zpěvačky Zas. Takže zřejmě umí i dobře francouzsky. On Ira. Oh, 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 oh.
to šance, on mi ukulele lety má. Vous êtes le rivage, moi je sais qui. Oh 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 oh. Vous êtes l'horizon et nous sommes la mer. Vous êtes la saison et nous sommes la terre. Vous êtes le rivage, moi je sais qui. Oh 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 oh. Vous êtes l'horizon et nous sommes la mer. Vous êtes la saison et nous sommes la terre. Vous êtes le rivage, moi je sais qui. Vous êtes le rivage, moi je suis qui. Oh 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 oh. Martina Ondrušková. To bylo 9. soutěžní místo. A ono se to tak jako mezi těmi soutěžícími jako traduje vždycky, když to losujeme, to pořadí. Já bych chtěl být poslední, já bych chtěl být poslední, já bych chtěl být poslední, já nechci být první. Tak koho potkalo to 10. místo? Potkalo to Kateřinu Kratochvílovou. Chodí do terce na gymnázium v Otrokovici, jejich 13 let. Z čeho nejvíc jí baví zpěv, kterému naprosto propadla. 7 let hraje také na klavír, ale to není vše. Navíc tancuje a ráda maluje. Absolvovala v minulosti spoustu soutěží, ale na této soutěži je již poprvé. V loni jí pouze moderovala. A co nespívá? Ty říkáš pouze moderovala, vloni moderovala prostě. No, pouze, to není pouze. Jsi taky moderátorka. Začínající, ale budeš dobrá časem. Tak, Kateřina Kratochvílová nám zaspívá píseň od Carole King s názvem You've Got a Friend. Hey.
take your soul if you let them, but don't you let them call out my name. If you know wherever I am, I'll come running to see you again. Winter, spring, summer, or fall, večer je po všech stránkách bohatý na krásné zážitky a nechci být jako moc patetický, ale myslím, že to vítězství nebo druhé, třetí místo není tak až úplně nejdůležitější, proč jsme tady. Ale pátý ročník Goťáka je u konce, téměř u konce, zbývá vyhlásit výsledky. Kačko, co myslíš? Trefil se tým porodců do tvého vkusu, nebo netrefil? Ty už možná víš výsledky. Já to vím a myslím si, že jsem trefil. Dobře. Tak zkus vyhlásit... Počkej, ještě než vyhlásíš, musíme mít někoho, kdo bude předávat. Volám na pódium. A už tam je. Luděk Malár tam je. Naše krásná mluvčí tisková tam taky je. Právě přicházejí. Luděk Malár, Romana Stehlíková. Nemusí se vám tleskat, ale může se vám tleskat. Tak, a když se může, tak se může. Tak, Kačko, kdo v letošním ročníku skončil dle hodnocení poroty na třetím místě? Skončila Natálie Zahorolová. Natálka. Natálka Zahorolová, která zpívala píseň Elvise Presleyho Can't Help Falling in Love. Úpravě od kapely 21 Pilots, obrovská gratulace! Chtěl bych připomenout, že všichni soutěžící dostanou ocenění a něco si ponesou domů. Není to tak, že by šli s prázdnými kapsami. Ale tu hlavní cenu dostanou jenom tři. Tak. Katko, prosím tě, řekni druhé místo. Dostává Martina Ondrušková. Martina Ondrušková, která zpívala krásnou francouzštinou píseň o krásné francouzsky, zas píseň On ira. On ira? Ne, možná. On ira. Že? Francouzsky neumím. A mrzí mě to. To už se nedoučím. Parusky. Tak. A teď bychom měli nějakou fanfáru. Máš tam nějakou fanfáru, pane zvukaři? Nemám. Máš? Máš? Nemáš? Výborně. Tak. Na prvním místě se umístil interpret Na prvním místě se umístila Katka Kratochvílová. Samozřejmě to první místo není kvůli tomu, že tady má tatínka kameramana, to určitě ne, ale... Ty máš co máš ještě? Ne. Takže já mám jedno překvapení. Vítězka postupuje přímo do semifinále příštího ročníku Czech Talent. Katka Kratochvílová, která zpívala píseň od Karolky You Got a Friend. A Katko, odlož si prosím své ceny v zákulisí, protože budeš ještě zpívat, ale máme tady ještě cenu diváka. Cenu diváka získává
cena diváka Kateřina Kratochvílová. Já jsem ti říkal, odlož si to v zákulisí. Dobrý, dobrý. Já jsem říkal, odlož si to. Cena diváka. Tak, jak se stalo, jak jsem tady říkal před pár minutami, i na Czech Talentu, že se jednou za čas po dlouhé době zhodla porota, v případě Tomáše Kuse, s porotou diváckou, tak to máme tady, na Goťákovi. Paráda. A já už volám Katku Kratochvílovou, aby nám zaspívala. Budeš klidně bez těch cen, jako přijď klidně jen tak. To je tady taková tradice, ten, kdo zvítězí v pátém ročníku, je to Katka Kratochvílová, ale musíš nám zaspívat znovu nějakou píseň, jakoukoliv. To ona to moderovala minulý rok, jo, ale jste nepamatuje. Asi vítěz. Dobře. Tak něco zaspívej, tak třeba to, co... Zaspívej to, co zpívala, to bylo dobré. No, docela to šlo. Call out.
Tak to byla Katka Kratochvílová, Goťák pro rok 2017 v pátém jubilejním ročníku. Ale my jsme slíbili, že všichni něco dostanou a slíby se mají plnit. Proto, Katko, zavolej první soutěžící. A to byla Sára Šímová. Sáro, pojď za námi. Zavolej druhou soutěžící. To je Verča Hejčlová. Třetí v pořadí je Eliška Hrčíříková. Číslo 4 se vylosovala Eliška Rieslerová. Pátý v pořadí zkoušel štěstí Filip Stupka. Šestku se vytáhla Anna Janotová. A sedmičku Hana Kozlová. Správně. Osmé, deváté a desáté místo bylo oceněno. Jak vidíte, tak se tentokrát to proroctví, že na posledních místech se nejlépe zpívá, splnilo. Nicméně i všichni ostatní, kteří tady stojí, zpívali parádně, nádherně a já jsem rád, že jsem dnes nebyl v porotě. To vám řeknu zcela upřímně. Prosím tedy Romanu Stehlíkovou a zástupce odboru školství a kultury paní Janu Válkovou, pojďte předat ceny společně s panem Malárem. A ještě Tomáš Karlík. Se svou továrnou. Ne na čepmádu, ale na hity. Strašný frb, že? Výborný, krásný. Super. Děkujeme všem soutěžícím. Kačko, nezbývá než odkud se rozloučit někdy dva. Soutěž pomalu, ale jistě končí. No, rychle už končí. Ale jistě, tedy rychle a jistě. Viděli jsme spoustu krásných písní, jsme rádi, že jste tady byli s námi. Samozřejmě, že se těšíme za rok zase tady na šestém ročníku soutěži, která se jmenuje Otrokovice mají talent, a ne? Hledá se otrokovický koťák. Katka Nekonacová. Dalibor Dědek. Ahoj.